Nad hlavním městem Slovenska, historickou Bratislavou, která byla svědkyní dějin říše velkomoravské, uherské i rakousko-uherské, se vypíná hrad, založený roku 900. Břetislavem a dostavěný v 16. a 17. století. Stará radnice pochází ze 14. století a je v ní nyní muzeum. Před radnicí je krásná Rolandova socha z roku 1572. V primaciálním paláci bývalých arcibiskupů z roku 1781 jsou zachovány cenné anglické goblény z roku 1620. V tomto paláci byl podepsán roku 1805. Napoleonův bratislavský mír. Zbytkem starých opevnění je Michalská brána. Z kostelů je zajímavý gotický dom svatého Martina ze 13. století, v němž kdysi dirigoval kostelní hudbu slavný skladatel František Liszt. Krásný barokový jezuitský kostel postavili v 17. století vlastně evangelíci a teprve potom jej převzali katolíci. Zajímavý je též kostel svaté Trojice z roku 1717 se 2 nedokončenými věžemi. V orientální části Bratislavy je židovské ghetto z 15. století. V 18. a 19. století byla Bratislava střediskem národního obrození. Zde studovali a působili doktor Hoča, Kolár, Palacký, Šafařík, Štefanik, Štůr a mnozí jiní.